Čau a vítejte v Praze. Jsme na náměstí Republiky a už minule jsme vám ukazovali, jak se tady různě šmelí s tím, že lidi rozdávají letáky a tím porušují vyhlášku. Bohužel jsme v nedávné době narazili i na lidi, kteří tady prodávají nebo respektive rozdávají léčiva, které nejsou schválený Evropskou lékařskou komisí a může vás to třeba i Bylo to Janek Rubeš? Kurva. Do you speak English? What is it? Český, bro. Česky? Pohodě, no. A co to tady dáváš? Je to lék proti pruseru. Tohle z toho, proč by... Zavoláme policajty. Tak, sedni si a počkej tady. To je všechno důkaz. Počkej, já mám způsob, jak ho dohoníme. Stůj! Už je pryč. Ty vole, on je zase zpátky. Já tady samozřejmě můžu být, protože my víme jeden trik, který jsi nám poradil ty, Janku. A to je, že tohle je samozřejmě petiční stánek. To můžeš vidět tady. Ty, tak to sorry, kámo. To jsem fakt, promiň. Já jsem to přehlídl, promiň. Jsme úplně krytý. Promiň.